Alkohol ti zoberie všetko. Hej. Ti zoberie hm, mm, možnosť způsobem nejakým spôsobom žiť normálny život. Keď už ma naozaj všetci odpísali, vtedy začne rozmýšľať, že ako sa z tohoto sveta nejakým spôsobom odpraviť. A vtedy som prišiel na jednu vec, že ono to nie je také jednoduché, ako, ako si to človek myslí. To potrebuje človek vôbec silu Stál jsem na deviatom poschodí a hovorím, čo si blázen, já budem skákat tu vonku. Na téhle zastávce, kde se roky spíjel do němoty, Braňo Mojsej, hvězda slovenských televizních obrazovek a koncertních pódií, došel i k rozhodnutí vzít si život. To ale naštěstí nakonec neudělal a naopak dneska zachraňuje životy jiných lidí, kterým se svojí zkušeností pomáhá najít cestu ven z alkoholu. Moje první Karlovy kásty natáčím v období suchého února. A to si myslím, že je doba, kdy vůbec není špatný se zamyslet nad tím, jakou roli v našich životech alkohol hraje. Já vám dnes navídnu rozdílný pohledy dvou mužů, kteří se snaží pomoct jiným na cestě ke střízlivosti. Aleše Kudy z Institutu Origanum a Braňa Mojseje z Mojsej Klinik. Třeba to někomu z vás přijde vhod a snad i pomůže. Alkohol je droga, je to psychoaktivní látka a z hlediska veškerých statistik, umrtí, počtu závislých lidí, počtu způsobených škod vlastně podle alkoholu, tak je to jednoznačně nejnebezpečnější droga, kterou tady máme. Máme o vrozenou potřebu změněného stavu vědomí. Vlastně už od malinka, když se podíváte na malé děti, tak oni mají, dělají takové monotónní pohyby třeba. Oni se opravdu dostávají do změněného stavu vědomí. Určitě si vzpomenete na nějakou hru ve škole, kdy jsme, my jsme uměli jako takovou, jako, na to nechci říkat návodně, ale dělalo se něco, nějaký dřepy, něco se pak zmáčklo, člověk jako vlastně kyslík, zamezl se kyslí do, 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 mozku a na chvilku člověk upadl bez vědomí, že jo. Říkám to kvůli tomu, že vlastně to je, jako je přirozený změnit změn, si stav vědomí. Jo automaticky bereme, ráno se potřebuje probudit, dám si kávu, dám si silný čaj. To přece je taky psychoaktivní látka. Jo, ovlivňujeme si s, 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 s naše vědomí. A, takže to je jedna ta potřeba. A z toho potom pramení ten pohled, proč to alkohol, proč teda u nás je to alkohol, je to tady, ta jedna droga. Každá kultura měla svůj drogu. A u nás je ta tradice a ta obrovská, bohužel ta obrovská tolerance vlastně k tomu užívání a konzumaci alkoholu a vlastně i velká tolerance k nadměrní konzumaci alkoholu. Člověk, který pije dlouhodobě, tak já si myslím, že si uvědomuje, že pije a uvědomuje si veškeré vlastně problémy, které mu to přineslo. A vlastně první věc, která je velmi těžká, který se bojí, je vlastně vystřízlivět. Protože vystřízlivět znamená to uvědomit, pocítit všechny ty pocity, všechny ty pocity viny, všechno, všechno to, co jsem vlastně způsobil, způsobil, způsobil jsem svým blízkým, tak to se vám najednou v syrový podobě vlastně vyplaví, nebo si to začnete uvědomovat. Proto se dlouhodobý alkoholik znovu napije, aby vlastně tohle necítil. Kromě to, my máme totiž tendenci přeceňovat ten fyzickou věc, která vidíte na tu fyzickou složku, ty závislosti, fyzickou závislost u alkoholu. Ano, u alkoholu vzniká fyzická závislost vysazení alkoholu přináší abstinenční syndrom, syndrom odvykací syndrom. Je tady velké nebezpečí třeba epileptického záchvatu, to jako nelze jako podceňovat, při dlouhodobým pití prostě může při rychlém vysazení alkoholu dostat až epileptický záchvat, pak máme tady delirium tremens. A, ale to je věc, která je zdravotní, ta je, jako je zvládnutelná. Ne, nemůžeme podceňovat, ale je zvládnutelná. A je zvládnutelná u lidí v řádu dní to nejakutnější. Ale ty emoce, ty pocity, ta úzkost, ty pocity viny, ty vám zůstanou, ty se vám vyplaví. A, a vlastně celková ta léčba je o tom, abych vlastně, nebo jedna z důležitých věcí je vlastně odpustit sám sobě. Odpustit a, a začít věřit, že můžu dál. Alfa omega toho celého, aj terapeuticky potom, když už člověk začne to robiť na opačnom brehu, keď má pred sebou človeka, je pomaličky sa dostať tu, pretože aj já ja som zistil, že ta príčina môjho pitia bola úplne jednoduchá, ktorú som mohol odstraniť ešte v tinejdérskom veku, keby to niekto uchopil, keby prostě nejakým spôsobom sa s tým niekto zaoberal a nemusel som ďalej to rozvíjať je to z dětstva niečo, vždycky nejaká trauma, ktorá neustále prúdi v hlave, objavuje sa, hej, príde, stratí sa, zase objaví. Je to nepříjemné. A práve ten alkohol, tento obrázok odsúva preč. Zrazu on tam nie je, tá, ta, ta, ta trauma tam nie je. a zaujme to toho človeka, že hop, dal som si alkohol a ono to tam nie je. Ale tak pomaličky to naučím, ten svoj organizmus na to, že s tým alkoholom si pomáhám, aby som to dával na bok, ale neriešim príčinu a spúšťač toho pitia, ale riešim už ďalej, čo je veľmi zlé. Čiže keď sa dostaneme úplne na začiatok toho a odstrihneme a vysvetlíme si tu traumu, že prečo sa stala a rozložíme si ju na úplne na drobné a rozpustíme ju jak šumienku vo vode, tak vtedy už to pitie ďalej nepokračuje, lebo nemáme ten dôvod. Ale my už, keď sme sa stali závislými, tak už je aj ta trauma tam ostáva, pribudne ďalší problém, to pitie, a už sme zase ešte v horšom stave, jak sme boli kedysi. A to je začarovaný kruh, z ktorého vonku pomôže len človek, ktorý nie je zainteresovaný. Nesmí byť v strede, musí byť nezávislé. Nejaký prostě cudzí, element, cudzí člověk, který nemá načítanou tu situaci, jak ten uzavretý kruh funguje. Nejde přestat jenom pít. Oby, pokud neuděláte důsledné zhodnocení vašeho životního stylu a ten životní styl nezměníte, ne, nezměníte v tom věci, které vás vlastně ohrožují, tak vlastně budete jenom, jenom abstinovat od alkoholu, budete nešťastný a velmi pravděpodobně ten alkohol se znovu vrátí. Je důležité vlastně pochopit ten životní příběh toho klienta, toho závislého, a pochopit, aby jsme mohli pochopit, jakou roli v tom jeho životě, v tom životním příběhu hraje ten alkohol. Protože když mu z toho vezmeme jenom ten alkohol, tak tam zůstane díra. Jakoby nějaká pomyslená díra, která bude mít tendenci pořád, ten alkohol bude tam mít místo. Pokud ale pochopíme, proč ten alkohol tam je, tak v tu chvíli v tu chvíli s tím můžeme pracovat a vlastně tu dílu zacelit a už na toho nebude v tom životě toho člověka mít místo. Do Tatar za jezdí nejenom Slováci, ale i hodně Čechů, kteří už se s alkoholem neví rady. Braňovi v uvozovkách ordinace nijak nenajdete. Jsou zásadně neoznačené, aby každý, kdo do nich zamíří, měl pocit maximální anonymity. Naproti ním pak sedí někdo, kdo prošel téměř všechny ordinace v Evropě a několikrát se i ocitl na seznamu těch, které už ani nemá smysl přijímat. Přesto to díky pobytu v jednom z velmi režimově tvrdých zařízení dokázal. Jsem si to já sám sebe vyložil jako formu trestu. Ubližil si nejbližším kolegom, kamarátom, muzikantom, čakali tě na koncertě, nedošel si to, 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 to prostě spousta pruserů, tak si to vyžer teraz nastúpiš, jednoducho, keď je ráno 6.15 rozcvička, tak tam budeš minus 5 stať von. A nebudeš odvrávať. Ale neodvrávat niekomu, sám sebe, sám pred sebou. Lebo najhoršie je, keď človek robí hlupáka sám zo seba. Lebo môže človek klamať toho, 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 ale keď sám pred sebou je debil, tak prostě to, to už to je začiarov. Alkohol sa stal ako keby receptom na všetko hej, na ma někto, vypijem si, přijde ulava chvílu, hej. Takže ta ulava přijde, dobré, a tam by člověk mal stopnout, Zdravý člověk to, za... nepokračuje ďalej v pití. Normálně říkáme, ty to je na paňáka. Hmm. Jo, teď bych si dal paňáka. Jako něco stane se průšvih nebo něco, a tak člověk, máme, máme to, to je na paňáka, jo. A dobře, tak jako v, no, v tu chvíli nám to vlastně ten, ten alkohol pomůže klepát, přečkat to, ale víme, že jsme to udělali teď prostě a uděláme to za, za půl roku, za rok znova, jako maximálně. Jo, Zatímco vlastně, co vlastně ve chvíli ten, jako, ten alkohol se stane, jako, když se dostane do toho vašeho života, že vlastně jakákoliv nepříjemná situace se řeší už prostě potom tím alkoholem, no, tak se dostanete do toho, toho zacyklení a do toho, do toho kruhu závislosti vlastně. No. My, kteří jsme už na hraně té závislosti, tak už jednoducho to pitie zastaviť nevie. A keď už si musí večer dolia a trošku alkoholu, aby sa ten nepokoj stratil, tak je najlepšie zdvihnúť kotvy a ísť. Lebo dva mesiace, mesiac, tri mesiace, alebo koľko to je, sú rôzne programy odvykania. Čo je to oproti ďalšiemu celému životu? To je krátky časový sektor, ktorý rýchlo prejde. Hej? Ale je podstatný, hej, Lebo doma člověk, já jsem to skúšal, doma sám si člověk nepomože. Já mám velkou úctu ke své pomoci, dokonce se říká, že jako hodně závislých spontánně přestanou pít. A já si myslím, že je velmi důležité vždycky to, co je pod tím. Jo? My se vlastně jako pod tím, pod tím syndromem toho pití, jo? Pod tím, jo? E, jak moc velký zranění tam je, jo? že dovedu si představit, že člověk bude pít, protože žije v nějakým, já nevím, vztahu, pracovním něčem, prostě nějaký, jako nějaký životní jako, konstelaci, která je zdrojem stresu a on se tam rozpil. Jo? Byla to taková jako uvozovka přeživě, přežívací strategie, jako koupingová vlastně se jim říká, jak to zvládnout. Ale ve, ve chvíli se mu třeba podařilo to nahlídnout a zbavil se, já nevím, stresového zaměstnání, odejde z toho vztahu, který nefunguje, nebo prostě odejde z té situace, tak to vlastně najednou ztratilo smysl a, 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 dale, a ten člověk přestane pít. Tam si dovedu pomoct, jako že ta se, zdravá uzdravá půjde tímto směrem. Jo. Čím víc, ale bude vlastně, že jedna věc je to, co bylo předtím, kdy ten alkohol, jako kam ten alkohol naset, ale vy jste si taky tím dlouhodobým pitím způsobil další traumata. Takže čím víc těch traumat vlastně bude, tím ta uzdrava bude složitější a myslím, že taková ta kombinace své pomoci a odborné péče je ideální. Neuchlastal jsem se, dobré, něco s horami dává nádej, pro něco tu asi zřejmě musím být, dozvím se, aká je moja, aké je moje poslání, teraz to už vím, že robím toto, co robím, protože už si můžem připísat že několik těch lidských životů som zpět vrátil a jednoducho zahrizol som sa do toho vyšiel som a išiel som step by step milimetr za milimetrom som se škrabal smejú sa z vás ukazujú prstom je není to jednoduché. Je to jednoduchšie, keď človeka nepoznajú, hej? Ale nie je to jednoduché, keď človek vyjde vonku a každý uh, ukazuje prstom, to je on, hej? A krok za krokom som sa dostal až do toho, že to sebavedomie a ta viera v seba samého nadobudla takú takú silu, že jednoducho som si povedal a nejsem srač a jednoducho dám to a ukážem všetkým, že se dá o mnoho lepší žít bez toho, zabávat se lepší a vůbec fungovat, čiže jednoducho dá se oslobodit. Já vnímám to pití vlastně jako, jako nějaký symptom, symptom nějaký životní nerovnováhy. A když vlastně to pití dáte pryč, tak zjistíte, že tam je pocity cenosti, traumata, úzkosti, deprese, vyhoření že vlastně se dostáváte do, do nějakých témat, které nejsou spojeny jenom s tou závislostí. Takže já neříkám, že není potřeba pracovat se závislostí, ale pokud tomu člověku nepomůžete s tím, co, co je pod tím, tak vlastně ta závislost ho bude ohrožovat neustále dál. Možná to taky budete znát. Jdete na drink, dáte jeden, dva, je vám za chvíli docela fajn, tak už vám přestává být fajn. A druhý den se říkáte, do prčit, proč jsem nezůstal u toho jednoho pivka. No a na tom se oba dva pánové shodují. Ta cena za tu chvilinečku radosti je příliš vysoká často. To je úver na nehorázný na úrok. Hej? To je taky maličký úver, kde se člověku pomůže ten chvilkový stav, ale ten chvilkový stav potom zahásit celý den. Čiže ono ráno si dá člověk na, u nás se to hovorí, na popravku, ale už může vyškrtnout celý den, protože to pití nezastaví a už jde a už byl ještě horší, ako byl včera, před obedom. Potom chvíli pospí, potom se zase zobudí. Čiže ten život je jen neustále nalievanie sa alkoholem, hej? Víte, alkohol je strašně zajímavá droga. Jo, on nám umí ulevit od úzkosti. Je to docela slušný antidepresivum, umí nám rozvázat jazyk v sociálním kontaktu, umí nám díky svým euforickým účinkům vlastně ten pohled na to moře ještě krásnější, ale on si potom za to všechno vezme daň, Protože všechno tohleto, co jsem teďka popsal, tak si vlastně počujete na dluh s velkým úrokem. A tam je vždycky důležitý vlastně a uvědomovat si, že ono, když jednou za rok sedím u moře a sedím na té terase a piju třeba to víno a kochám se tím, tím pohledem na to moře a tak a vím, že to je teďka. Teďka, že to patří prostě k tomuhle týhle tý situaci, k tomuhle settingu, že nevypiju ty lahve dvě a tím si jako zničím celý další den, ale že, že to je prostě teď okamžik, tak je to vlastně něco jiného, než když, když vlastně, uh, vlastně už nedokážu ten svět vidět, aniž bych se napil, aniž bych nebyl pod, pod parou. Takže to asi takhle. Já nejsem fanatický odmítač alkoholu, a ale myslím si, že vždycky je dobrý nebo naprosto nezbytný si uvědomit, že. Bytě je v každý, každý samoobsluze, bytě je naprosto dostupný alkohol, bytě tady velká tolerance, tak se pořád jedná o velmi nebezpečnou drogu. Ke člověk vyskúša si raz nějakou diskotéku, nějakou zábavu, nějaký team building bez alkoholu, a príde na to, že vlastne on jediný si pamatá všetko, čo vlastne sa dialo. Pameta si aj na tie krásné momenty, čo ten druhý po 20 koniakoch už nemôže ani tušiť, že niečo také sa dialo. Hej. Nespomína si na nejaké momenty, ktoré boli úžasné. Hej. Dajme tomu o jednej v noci niečo sa stalo, niečo sa udialo a tak ďalej. Ten nemal ani šajnu, ale ten by človek vždycky vie, čo sa deje a väčšinou vždycky je potom, keď už sa to nehovorím. prvníkrát to je tak, že je to také, že si na to musia pomaličky zvykať. Druhýkrát, hej, ale už keď sa objavíš v tej spoločnosti niekoľkýkrát a už vedia, že je abstinent, tak už tam sa mení situácia na to uznanie, potlapkávání, tak klobuk dole, lebo každý vie, že s alkoholom, alebo ta cesta von z alkoholu nie je jednoduchá. To je prostě... Mm, je to drina hej? a je to trošku, by som povedal, bech na dlhé trate. Hej? ale s veľkým, veľkým výsledkom a veľkým ocenením. Pretože ten pocit, ktorý sa potom dostaví do toho človeka, ktorý cíti a sa raduje, mňa sa pýtajú, že z čoho ty sa tak toľko tešíš? Ty to nepochopíš, lebo ty prostě bereš všetko samozrejme. Já som nepočul vtačky, jak spievajú. Ja som nevidel, že nebo, slnko, snech a neviem čo. Tieto veci v něm sú bokom. človek je zastretý. Ide len, aby sa dostal niekde. Z bodu A do bodu B. Čiže jeho vnímanie, ten jeho, jeho jeho stav je zúžený, obmedzený. Proste a sám si to robí, hej? Čiže vtedy si musí povedať dobre, alkohol mi viacej berie, ako mi dáva. A preto odstrihnem ho. Trošku se popasujeme a je, a je to v pořádku. Máme vlastně velmi silný své pomocní uh, hnutí, které funguje, já nevím, 80 let, to jsou anonimní alkoholici, že, nebo anonimní narkomani, potom jsou anonimní jako, odnože těch problémů. A to je vlastně hnutí, které je založené uh, čistě na své pomoci. Tam vlastně není žádný jako odborný personál. A myslím si, že to je velmi jako zajímavé a že pro spoustě lidí to jako vlastně může velmi pomoct. My to sami klientům doporučujeme třeba jako, jako, následnou péči. Ale zároveň tam narážíte na to, že vlastně se to pořád točí kolem jenom ty závislosti. A když má člověk opravdu traumata, úzkosti a věci, tak vlastně potřebuje tu psychoterapeutickou práci. Povedal by som to slovami mojich klientov některých, ktorí po čase povedali jednu věc. A toto odkazujem týmto ľuďom, ktorí ešte nevedia sa nejakým spôsobom rozhýbať, až ak ešte to nie je také zlé, ešte, ešte to nějak zkusím doma. Všetci tyto ľudia, ktorí sa potom dostali do toho roku, dvoch rokov abstinencií, vyčistilo sa im tie všetky vzťahy, sa dali do poriadku ekonomika, rodina, ten pocit toho, tej rodinnej atmosféry, keď sa na vás blízky pozerajú a dôverujú vám, ten návrat dôvery, tak mi povedali jednu věc. Proč som toto ja neurobil skôr. A všetci sme sa na tom zhodli, lebo vyškrtnúť si zo života, ja neviem, 10 rokov a nežít, hej? lebo to nie je život, to je iba neustále dookola jeden a ten istý systém, Myšlienok, to znamená ako si zaobstarať alkohol, ako zmanipulovat, oklamať všetkých svoje okolie, blízkých, aby som sa mohol dostať do toho svojho stavu, hej, ktorý má mozog zapísaný velmi dobre a si ho už vynucuje, lebo už ani ja nechcem piť, ale ten alkohol si to vynucuje, lebo ten ten mozog je na to naučený. Uzdravice znamená prostě pochopit sám sebe. A pochopit, jakou roli v mém životě ten alkohol měl a co v tom životě musím změnit, co v tom životě musím doplnit, aby už tam ten alkohol neměl místo. Kontrolované pití. Dává vám smysl nebo ne? Říkám klientům, pokud jste jednou si šáhli na to, že jste totálně ztratili kontrolu, tak kde máte tu jistotu, že poznáte, že ji nestrácíte znovu? Opravdu je pro vás velmi důležité chodit neustále po tenkým ledě. Jo? Takže to určitě je jeden extrém a je, ta abstinence je vždycky nejvýhodnější. Musím podat, že přešel jsem celou Evropu, čo se týká... lebo celý můj život je spojený s alkoholem. Přešel jsem, když jsem aj abstinoval, tak jsem se byl pozrieť v Německu v jednom takom že, úvodzovkách sanatóriu, kde učili napríklad Čína, Japonci, mají problém z vypiť na obchodnom stretnutí jednu whisky, lebo hned ich vystrie, hej, stává, dostanu sa do velké opitosti. A tam bylo centrum, které som našiel, že za dva týždne ich naučí vypiť to whisky a odchádzajú pekne od stola, podpíšu, lebo niekedy biznis sa robil takto, hej. Prostě zapíjal sa. Takže bol som sa, bol som sa tam pozrieť a tam ma doneslo to, že som si niečo, niečo hľadal a jeden uh, kolega z Prahy mi povedal, že, že je taký program, že uh, je to aj v Amerike, je to v Nemecku, v Španielsku, že kontrolovanie piť. Hej? Tak som sa tak dostal k tomuto, hej, uh, k to, k tomuto zariadeniu a uh, tam bola aj taká verzia, že keď už človek nechce nějakým spôsobom ten alkohol vysadit zo života alebo čo, tak tam bola taká verzia, hej? že prostě nějakým uh, nejakým spôsobom pili na čas a neviem čo. Ale to, že či takto naozaj to úspešne aj zvládal dlhšie, to už som nikde sa nedozvedel. Myslím si, že všetci sa prechlastali 2 metre pod zem a sú tam. Hej? ty lidi, kteří dokážou kontrolovaně, kontrolovaně pít, to znamená, mají nějaký období, kdy jako měli problém s alkoholem a bože, podle nějaký kritérií by byly možná diagnostiky jako závislí nebo problémový užívání. Mimochodem tady, když vezmeme jenom rizikový pití, tak tady máme nějakých milion 300 tisíc lidí jako v České republice, kteří by jako mohli být diagnostikováni jako rizikový pití, rizikový užívání alkoholu. To, co třeba děláme, a já jsem to velký propagátor a si jenom v první, kdy jsme s tím začali dělat před dlouhými lety, něco, přístup, kterým se říká prevence relapsu, kde se vlastně přistupuje k tomu, že se vlastně posiluje schopnost klienta, jeho, jako aby zvládání jeho volní vlastnosti, jeho sebe, schopnost seberegulace. Protože není jsme to my, kdo abstinujeme za klienta, je to klient, který abstinuje. Jo? Takže takový ten model taky ty totální bezmoci, kdy, kdy, vlastně já jsem ten odborník, já jsem ten lékař a ty tomu nedost, a ty jsi ten závislej a teďka já ti řeknu, jak se máš léčit, tak teďka je spíš ten přístup, prostě já ti pomůžu provést s tím, aby ty se naučil prostě, jak žít ten život a aby v něm třeba ten alkohol neměl místo. Další důležitá věc je, že pro velkou část, a myslím si, že naprosto většinou možná klientů, je těžký říct na začátku, já už se nikdy nepiju. Jo, to prostě, jo, a když to v těch léčebnách často to chceme po nich, aby to v součástí té léčby řekli, taky ale vlastně ty klienty učíme k neupřímnosti, protože oni na tom nejsou přesvědčení. A takže já jako vedu klienty a pozbuzuje v tom, ať prostě udělají, ať udělají odklad toho finálního rozhodnutí. Já si teda prostě rozhodnou, že teďka je bezpředmětný, že rok třeba nebudu pít, jo, protože jsem v léčbě, protože prostě evidentně nebudu rok pít a tu otázku si prostě rok nebudu pokládat. Rok není to tématem. A budu žít ten život bez alkoholu, ten rok. A po roce si ten, tu otázku můžu položit znova. Jo? Já tomu tak jako říkám vždycky v příměru, Jednoho jsem to po jednom mým kamarádovi, s kterým jsme chodili běhat, a on nikdy neoběh to 12 kilometrový kolečko na jednou. On vždycky si dával, a předoběhnu tam, když už jsem tady, tak doběhnu ještě tam, a takhle doběh celou, celý ty 12 kilometrů. Takže takhle jim říkám. A dost často ty lidi řeknou prostě, ano, ale mě to docela vyhovuje, asi ještě prostě přidám půl roku, rok a pak ještě pak se uvidí. Ja som sa nespočetne množstvokrát pokúšal nejakým spôsobom zmobilizovať, dať do poriadku, naozaj to nejak preseknúť tú líniu tých e, žúrov, ťahov v pití alkoholu. A už som sa dostal do pozície, kedy ma vyškrtli z toho zoznamu relevantných e, ľudí a klientov týchto odvykacích centier a neviem, alebo, alebo v psychiatrii, pretože človek, ktorý je závislý a pada, vstáva, pada, vstáva, tak pozná detox, to znamená akutné oddělení psychiatrie, kde zastavia ten ťah alkoholu a potom buď sa dá na tu liečbu, alebo sa nedá. A tam, keď sa človek objaví niekoľkokrát, tak už vás dajú do kolonky takého mimo, hej, taký prostě že to, to asi, asi nepôjde. Veľa ľudí, ktorí so mnou ležali, na tých akutných odděleních, ktorí za so mnou žurovali a ktorí prostě žili tento život, nesputaného, by som povedal, prostě nezriadeného pitia, tak uh, uh, veľa ľudí tu už nie je a už nemôže nič o tom povedať. Preto som aj asi povedal, že keď som to prežil, tak je mojou psiou povinnosťou, aspoň tým mladým, něco o tom povedať. Pokud opravdu nastoupíte cestu úzdravy, to znamená, začnete opravdu pracovat na sobě, se svým životem, tak vlastně ten rok je velmi zajímavá doba, no se někdy říká farmářův rok, že obecně i třeba, když vám někdo zemře z blízkých, tak vlastně trvá minimálně rok, nebo potřebujete ten rok, abyste si prošel vlastně různýma situacemi, různýma rituálama, který jste měl, a zvyknul si na to, že ten člověk už tam není. A to se mě to alkohol. Závislost je rituální záležitost. Stejně tak jako kuřáci, kteří přestanou kouřit, často přestávají pít kafe, protože jim to buď nechutná, nebo jim to spouští, protože to mají spojený a spouští jim to chuť na tu cigaretu. Tak ten, ten člověk, který začíná abstinovat, tak vlastně léta letoucí žil a uvědomuje si, kde všude ten alkohol v jeho životě měl místo. A musí ty situace projít a zažít je bez toho alkoholu. Takže když se to podaří ten rok, tak uh, se tam zvyšuje ta pravděpodobnost, že ty lidi si vlastně uvědomí, že to je pro ně výhodný a že uh, jim nic vlastně nechybí. To, co mi bylo dané, se snažím vrátit, a jednoducho i to, že. Uh, Já ja som v škole, dajme tomu, nemal nikdy možnosť si vypočuť takúto prednášku, že by mi niekto povedal, že pozor, hej, toto, toto sa môže stať. Uh, totožné množstvo jsme pili, piati chlapci na lavičke hrali na kytare. Len ja som sa stal závislý keby mi bol niekto nejakým spôsobom ozrejmil, čo sa môže stať, že existuje nejaká závislosť, že je to smrteľná choroba a takéto má prejavy, taká je postupnosť. Čiže treba si dať pozor na prvom kroku, druhom kroku, keď už signály sú jasné. Hej, neprídem do školy, zvraciam, není mi dobré a tak ďalej a sa to opakuje, okienka. Hej, čiže toto, keby mi bol niekto povedal, tak možno, že by som sa na to pozeral inak, hej, ale toto jednoducho cítím ako poslanie, že tým ľuďom, nielen tým teenagerům, adolescentom, treba dať základné informácie a oni už nech si žijú ako chcú, ale musia vedieť, čo ich čaká. Máme všade reklamu na alkohol. Otvoríme, uh, já ja neviem, časopis, otvoríme, a ja neviem, ideme na dálnici, ideme na pumpe, všade na pumpe, nemal, nemal by byť chlast na benzínových čerpadlách. A je to som proti tomu, pretože sa čudujú potom, že alkohol za volantom a to nemal by tam byť chlast. Čiže je kopec chyb, ktoré sa robí, ale nikde sa nepíše tak, jak na cigaretách, že ako ten alkohol škodí. Takže za toto treba tiež aj trošku zabojovať, aby pomer tej reklamy na na ty alkoholické nápoje a osvety a prevenci, aby byl nějak vyvážený. Hej? Když se podíváte na reklamy, tak jako vidíte, že, že ty výrobci alkoholu, hlavně destilátů, začínají hodně cíly na mladí lidi, protože tu starší generaci už mají. <laughs> Teďka potřebují, potřebují jako, jako, další, další konzumenty. Takže Určitě je potřeba to nějakým způsobem regulovat, ale pokud to nepůjde ruku v ruce právě s tou prevencí a s tím pochopením a snižováním té poptávky, tak ta nabídka vždycky bude. Přestat pít v Čechách není vůbec jednoduché. I kvůli tomu, že ten, kdo se rozhodne s alkoholem skončit, musí pořád dokola někomu vysvětlovat, proč si vlastně dneska nedá. No a co kdybyste to vůbec nebobajoval? Což kdybyste to úplně jenom poznámil. Já určitě, samozřejmě, je to jedno ze základních témat e, klientů, jak o tom máme vlastně mluvit, jak, e, že budou mě lidi přemlouvat, dokonce ještě, ještě paradoxně e, člověk ve chvíli, kdy řekne naší kultuře, řekne, já mám pocit, že mám problém s alkoholem a chci si jít léčit, tak paradoxně až teprve v tu chvíli mu řeknu, že je alkoholik. Místo toho, aby řekli, to seš dobrý, že se tomu takhle stavíš. Klienti vymýšlí léky Nemůžu pít, protože beru tyto léky. Já jsem přesvědčený a to mý přesvědčení je na základě zkušenosti mých klientů, že čím víc to šlo zevnitř a čím to bylo jednodušší, tím to víc fungovalo. Prostě si dneska nedá. Samozřejmě, někdy se to obchází lékama, ne, řídím. Mám i klienty, který aby vlastně nevypadli z toho sociálního života a, a to tak začátku třeba jezdí autem na ten sraz. Protože prostě je to pro ně tabu, že by řídili, jo, je to tabu, že by řídili pod alkoholu, tak prostě jedou autem. A tím pádem jsem teda autem nepiju. Jo, ale moje doporučení je uh, jít na to přímočaře a spíš jako vědět, že když to jde fakt zevnitř, tak, tak, toto okolí nemá potřebu spochybňovat a nevymýšlet si nějaký okliky. Čím víc je to složitější, tím tím víc to okolí bude mít pocit na, potřebu nás přesvědčovat o tom, že to je vlastně úplně hloupý nápad a si koukáme to pivo dá taky třeba. Paradoxně se tady děje to, že vy řeknete, já mám problém s alkoholem a já si se půjdu léčit nebo půjdu někam za nějakým odborníkem, tak to okolí vás začne mít za alkoholika, ale já si myslím, že ho, že ho ohrozíte, že, že, můžete mít kolem sebe lidi, který vlastně konfrontujete s tím, ale tak jestli on má pocit, že má s alkoholem problém, no tak to já on sakra problém. Ak tam sedí len jeden človek, pretože keď človek zachrání len jeden ľudský život, tak to má význam toto, čo človek robí, ktorý rozmýšľa o tom, ako sa sepaliť z tohto sveta preč, pretože už si nevie rady s alkoholom, tak by som chcel povedať jednu vec, že v tej situácii, možno ešte aj v horšej som bol ja sám a teraz, tento stav, ktorý, mám, stav duše, stav pokoja, kľudu, by som už nikdy za toto, keď som sa nachádzal na tej opačnej strane, ako sedíš ty, nikdy by som to nevymenil. Takže teraz treba urobiť jednu jedinú vec. Treba naozaj pustiť všetky tie hluposti z hlavy, čo sa týka videnia seba samého, pretože človek seba vidí ako niekoho silného. A treba konštatovať len jedno, že ten alkohol, ak už človeka premôže, je vždycky silnejší ako on. A treba vstať a hlavne, ja som išiel sám cez bolesť. Čiže cez vlastnú bolesť. Vedel som, že dobre, to vydržím, toto vydržím. Slzy, pláč, všetko, emócie, nasratost na seba samého a všetko, ponižovanie. Jednoducho prešliapal som sa, Vyplakal som sa, vstal som a povedal som dosť. A budem žiť ja tak ako ja chcem, a nie ako mi alkohol kaže. Pokud už je toho chlastu někdy ve vašem životě moc a třeba vám to ničí vztahy, práci nebo vám to prostě bere radost ze života, tak cesty existují. Ale jestli jsem něco pochopil od obou kluků, tak to, že bez nalezení té příčiny, bez zjištění toho, proč vlastně člověk tak moc nemocně pije, bez toho to nepůjde. Tím se musí začít. Tak vám držím palce, nebo případně někomu, koho se to třeba ve vašem okolí týká, Děkuju, že jste se dívali a tohle byly první Karlovy Kásty.